Pechy v generálce z Drážďany, remíza 1-1. Tvůj dojem z toho utkání a hodnocení? Dojem je takový, že ten zápas byl super příprava na ligu. Byla to těžká generálka, super publikum v obou stran, se fandilo naplno. Takže jako já jsem spokojený, paráda to byla. Drážďany tým ze třetí ligy, přesto velmi dobrá hra, kombinační dopředu byly nebezpeční. Nepřekvapili tě i trochu? Tak musím říct, že překvapili, ale tak v Německu je jasný, že tam je to trošku na jiný úrovni posunutý a musím říct, že by asi v klidu hráli u nás první ligu. Tvoje hodnocení tvýho vlastního výkonu v tomhle zápase, nastoupil jsi od začátku? Tak ze začátku jsem se tak jako rozkoukával, přeci jenom to byla atmosféra, ještě se tomu přidali ty Drážďany, tak to bylo takový specifický, ale myslím si, že pak to nebylo špatný, si myslím z mý strany, no a uvidíme, no, vyhodnotíme si to. Na sobě nový dresy, jak se ti líbí a promluv třeba o té variantě toho venkovního dresu, kde ta barva je hodně zajímavá. Tak nejdřív začnu toho domácího, ten je dost podobný, jenom se změní ty rukávy, ale samozřejmě je krásný a musím říct, že mě se teda hodně jako líbí ten venkovní, že je takový zajímavý, výrazná barva, takže vůbec jako celkově se myslím, že se povedly ty dresy. Liga začíná za 6 dnů. Cítíš z týmu, že je na ní připravený, že odvedl v té přípravě velký kus práce? Tak já myslím, že určitě odvedl kus práce. Já jsem teda část přípravy nebyl, ale dokážu si představit, jak to bylo náročný. A myslím si, že tým je připravený a doufám, že to ukážeme v neděli s Hradcem.